Zalíbilo se vám nějaké zboží, ale nechcete ho hned kupovat? Přidejte si ho do seznamu přání pomocí Tomikup tlačítka a příště nebudete ztrácet čas s jeho opětovným hledáním na internetu. Na Tomikupu můžete mít uložena svá přání ze všech e-shopů. Wishlist můžete snadno sdílet i s přáteli, kteří jistě ocení vaše tipy na dárky. Rádi rozdáváte radost? Zapisujte si sem i nápady na dárky pro vaše přátele. Staňte se mistry v dárkování. Používejte Tomikup.